Ahoj všem, začíná středeční Mixer Show, jsme moc rádi, že se díváte, protože dneska toho bude opravdu strašně, strašně moc. Brácha a já tady držíme sluchátka Buxton, který už brzo rozdáme někomu z vás, kdo se kouká, a bude to v rámci soutěže, pěvecký soutěže Sanremo Junior. Ano, protože proběhlo, řekněme, za Českou republiku finálové kolo v Hiberny, to bylo v únoru. I Slovensko? Ano, ale prostě bylo to u nás, s tím, že se vybrala jedna vítězka za Česko, jedna za Slovensko a čeká je velké mezinárodní finále v Itálii. K tomu se ale všemu dostaneme, hlavně, že holky nám zaspívají dneska. Ano, dvě holky to jsou a převedou tady svůj zpěv, tak se na to moc těšíme. Ale dorazí taky jedna trošku známější zpěvačka. Ano, prozatím, protože holky mají dobře našlápnuto, a to je Monika Bagárová, těšíme se taky strašně moc. Nějakou challenge s ní dáme a bude chatovat a tak dále. No jo, ale krom toho pro vás máme taky facebookový téma, na který se jdeme teďka už rovnou podívat. Jasně. Protože na Facebooku Mixer Show s třema X, když jsme u toho, tak jsme taky. No a je tam teda napsáno v rámci toho tématu. Pojď. Závidím těm, co se umí roztomile smát, já se směju jako postižený lachtan. Jsem rád, že jsi to přečetl ty. A proto je na vás, abyste tam označovali třeba kámoše, nebo jste tam hodili rovnou fotku, jak se někdo směje. A my jsme vlastně to hodili i na Instagram, kde tak nějak jako v této situaci s tímhle tématem jsme, tak se můžete podívat na Instagram Očka. No jasně, můžete taky označovat třeba sourozence, kteří se nepovedli celý. Nejenom na úsměvu. No a jdeme hrát muziku. Napsání, jo, za chvilku jsou tady holky. Ahoj, zahrajte song pro moji ségru od Jamesa, jak jsi to říkal? James Arthur. James Arthur, Impossible, děkuje Denča. Díváte se na středeční Mixer Show na Očku a jako dvě dámy tady krásně sedí naši hosté a to jsou holčiny, které jsou ze soutěže San Remo Junior, která vůbec není úplně jednoduchá, abyste jí mohli vyhrát. No to je pravda, protože navíc holky musely jako projít dost jako těžkými dny a navíc tohle jsou vítězky toho kola, které probíhalo v Hiberny tady u nás. Takže holky, v první řadě vám musíme pogratulovat, protože jste úžasní. Děkujeme. No. Takže je tady holčina, která se jmenuje Sofia. Fjuráčková. Je za Česko. Ano. A Margareta, a ta je za Slovensko. Ondrejková. Tak holky, řekněte něco o sobě, protože vás čeká samozřejmě teď ještě to mezinárodní finále v Itálii. K tomu se ale postupně dostaneme, ale teď by nás zajímalo, co vlastně holky jako vy dělají ve svém volnu a hlavně od kdy zpíváte a jak jste se celkově dostali k tomu, že jste se ocitli až tady na prvenství. A kolik vám je, protože v tomhle věku se to ještě jako ještě se můžeme zeptat. Můžeme se zeptat. Tak můžeš začít. Tak mě teďka čerstvě 15. Zpívám tak 3 roky cca plus minus. A hlavně jako zpívám, to je vlastně... Pořád všude. No, pořád všude, doma. Přijdeš domů a začneš zpívat tam. No. Mami, a co je? Takže taky já jsem takový ten typ člověka, co pořád jako zkouší něco nového, že jsem na něčem 2 týdny na nějakém sportu a potom to zase měním. Mm-hmm. A právě zpěv je fakt ta jediná věc, co mi vydržela hrozně dlouho. A ještě... Nějaký pěvecký úspěchy krom tohohle máš? Ano, vyhrála jsem ještě soutěž Little Star. Potom na té stejné jsem o rok později byla na druhém místě. Mm-hmm. A když říkáš, že pořád zpíváš, tak je to vlastně tak, že třeba přijdeš, já nevím, do fast foodu, dáš si prostě třeba nám si lahojit. Tak to úplně ne, ale tak snažím se z Černošic. Černošice, dobře. Tak pojďme na kolegyni, Margareta. Ty jsi z místa z Čachtic, je to tak? Prosím tě, souvisí to s čachtickou paní? Ano. Ale ty se jako nekoupeš v ničem zvláštním, že jo? Koupeš se ve vodě, že jo? Ano, v vodě. Kolik je tobě teda a co ty a nějaký a úspěchy vypěvěcí? No? Já mám 14 a tak ty zpěvácké úspěchy teda jsou, no. Mám prvé město, takže. Takže tak. Mně se hrozně líbí, protože ty, my jsme o tobě slyšeli, že tak mluvíš tak jako jemně, tichnice. No, ano. Ale yes. Když začneš zpívat, už padají knížky, prostě praskají obrazy v tom nejlepším slova smyslu. Takže to je pecka. No, holky, určitě bychom měli tak aspoň trošku obecně už i teď říct třeba o tom, jak to probíhalo na tom finále. Že dostaneme se k tomu podrobně, ale před kým jste vlastně zpívali? Kdo byl porotce všechno? Kdo tam na vás koukal a hodnotil? Tak bylo tam hodně porotců, třeba Anaka, Leona Machálková, Helena Vondráčková, Jany Sidovský a... Výborný zpěvák tady z Očka, hudební dramaturg Michal Klein. Ano, několik úspěchů na svém. Ano, a Radim Švák. No, a jaký to bylo? To mi řekněte, protože něco jiného je tady teď si s náma povídat před kamerama, to je samozřejmě taky třeba určitý stres, ale jako já vždycky obdivuju každého, kdo dokáže dojít a zpívat. Dojít to taky, to bych nikdy neudělal, to bych nezvládl, ale i zpívat před takovýma osobnostma, jako zvládali jste to jako trémou a tak? Třeba ty nám to řekni, ty určitě o tom řekneš hodně. Tak ale jako... prosím tě, ať to stihneme do toho večera, než skončíš, jo? Protože ty hodně mluvíš. Tak... Já? No,
tak jako bylo to super. Srdcervoucí odpověď, dobře. Bylo to vážně super, jako na začátku byla ta tréma, ale tak potom jako po té chvílce už to bylo tak, že jsem si to užila vlastně. Dobře, holky, ještě ty teda, Sofie? No tak asi podobná odpověď, že to bylo super, bylo to jako adrenalin byl, ale nebyla jsem vyloženě nervózní, jsem to chtěla užít hlavně. Prostě se to dalo, no. Každopádně teda ta dětská pěvecká soutěž, to koukám, že už bylo založeno v roce 2009. Už to jede teda hrozně, hrozně dlouho. Navíc, což je asi úplně největší pecka, tak se to tedy dá nazvat taky inspirací pro Eurovizi. Takže opravdu jde o velký projekt. Protože to finále teda bude nakonec v Itálii, ano. V divadle, který se jmenuje Ariston. Ariston. A bude to velký a vy budete reprezentovat Slovensko a Česko, takže vám strašně držíme palce, aby to dobře dopadlo. Ale musíme se dostat taky k naší soutěži a to jsou tyhle ty sluchátka Buxton, který vyhrajou dva z vás, co teď koukají na očko. A samozřejmě to souvisí s Sanremo Junior, protože jsou webovky sanremojunior.cz. Holky, neřvěte to na mě, já to vím. sanremojunior.cz, tak jak to slyšíte. A my se ptáme, kdo se vlastně do soutěže může přihlásit. Jo? Myslíme tím samozřejmě věkovou kategorii. Za A 8 až 16 let, za B 6 až 16 let, holky, neřvěte žádnou správnou odpověď, za C 6 až 15 let. Sanremojunior.cz, ptáme se, v jaké věkové kategorii se můžete přihlásit do této soutěže. Tak a na vás je najet na Očko TV, tam je soutěžní formulář. A za chvilku nám taky holky povypráví víc a čeká nás zpěv, takže se dívejte dál. Because of you.
Díváte se na očko, dneska tady máme jedno vystoupení za druhým a teď je tady slečná, malinká, ale zpěvově hodně vysoko a to je Margareta Ondrejková a je to vítězka Sanremo Junior za Slovensko. Hele, píseň Before He Cheats si teďka dá, tak si to užijte a my ti držíme palce, ať se ti to povede. Probably slow, that's sweet, peach blonde trim, and she's probably getting frisky right now. He's probably buying her some fruit, a little drink, cause she can't shoot a whiskey right now. He's probably up behind her with a pool stick, showing her how to shoot a combo, and he don't know. So white dress, fashion option, like karaoke right now. She's probably saying I'm drunk, and he's thinking that he's gonna get lucky right now. He's probably dabbing on $3 worth that I've been through for long. Oh, and he don't know. Oh, and I dip my gin to the side of this pretty little souped up for real job. Můžeme tleskat, nebo jásat, nebo řvát, prostě byla si úžasná Margareta Ondrejková. Prosím tě, já vím, že na to narážíš asi hodně často, ale jak se v takovém jemném stvoření může vzít tak obrovský hlas? Prosím tě, co ty máš za rodinu? To jsou prostě nějaký nadlidi, nebo jak je to? Já no, asi do tohohle mikrofonu. To jsou ty čachtice, já ti tenhle ukradnu, jo? To jsou ty čachtice, že jo? No nevím. Vidíte to, ona prostě tady dospívá, že nám tady prostě praskají obrazovky a pak nevím. Ne, hele, když jsme se nekoukali, tak jsme mysleli, že to zpívá fakt dospělá žena, která má 30-letou zkušenost. Ano. Ale ty jsi to dala krásně, takže držíme palce jak Slovensku, tak České republice. Ano. A musíme taky vyhodnotit soutěž, která právě probíhala společně s touhle pěveckou soutěží San Remo Junior CZ. Ano, my jsme se ptali vlastně, jak se, když jste prostě v nějakém věku, můžete hlásit právě do této soutěže a správná odpověď byla za C6 až 15 let. Holky to asi můžou potvrdit, že jo? Hele, a Natálie Kratochvílová a Jakub Kadlec vyhrávají sluchátka Buxton, takže klukovi asi černý, holce bílý. Dobře, gratulujem. Každopádně, holky, pojďme ještě k tomu finále, které probíhalo tady v únoru. Bylo to Vyberný symfonický orchestr. To musí být naprostá pecka zpívat prostě s tímhle, ne? Co vy na to? Řekni to ty, prosím. Tak určitě je Teď už mluvíš jako hokejista. Jo, tak dobrý.
Tak určitě. Holky už to mají natrénovaný, tak to je jasný. Proti Rusům musíte hrát hokej a to se nesmí, že jo? To byl červenka. To byl červenka, no. Tak. Je skvělý si zaspívat právě s celým symfonickým orchestrem. Myslím, že je to hodně dobrá příležitost, že to asi tak jako normálně bez té soutěže bys to nezvládlo. Pravda. Hmm. A co třeba chystáte zpívat potom v tom finále, v té Itálii? V Itálii se zpívají stejné písničky jako na finále v Česku. Jo, je to tak. Dobře, tak a teď si popovídáme tady s tebou. Ještě k tomu, co se bude dít teda, tak probíhají teď nějaký přípravy v rámci toho teda mezinárodního finále, protože tam budou určitě jako silné konkurentky. Konkurenti, nevím. Každopádně teda to bude 18. dubna. Je to tak? Myslím, že jo. 18. dubna. Tak co teď se děje? Jak se chystáte na to? Protože vím, že třeba před tím finále tady u nás, v Hibernii, jste třeba se viděli i s princem panem Čenským, ten vás učil, jak mluvit. Viď? No to hej. To hej. A naučil. Co ti řekl pan Čenský? Třeba. No viď, takže... No. Řekl, mluv a neboj se, že jo? No hej. No vidíš, no. Jsem se ale rozprávat. Víš co, ty nemusíš mluvit, stačí, když budeš takhle hezky zpívat. Tak Sanremo Junior.cz, tam jsou všechny podrobné informace, kdybyste se chtěli přihlásit do toho dalšího ročníku. Mm-hmm. No a my se s Olkama rozloučíme, děkujeme, že jste dorazili a jak jsme říkali, držíme palce. Ano a ještě připomeneme, že v květnu 2018 budou vyhlášeny konkurzy na třetí ročník Sanremo Junior.cz.sk, takže určitě sledujte ty webovky, všechno se dozvíte. Tak SMS-ku muziku na přání, brácha to tam zatím nakliká, aby jsme expert na tablety a na tohle holky. A budeme hrát Avril Lavigne, to už vím, to už tuším. A budeme to hrát od Aničky, protože to chtěla prostě zahrát. Jdeme na to. Díváte se na Mixer Show a dneska je to tady samá zpěvačka. Dokonce i kameramani začali tady ve studiu zpívat, když přišla princezna Monika Bagárová. Ahoj. Ahoj. Ty jsi nám neřekla, že se dneska chystáš vyloupit banku. Tak jako, máš to v čepici, vypadá to tak jako... Aha, ježíš, tak to jo, takhle to působí. Ne, je strašně ráda, jako nosím čepice. Tak taková nosím. Mission Impossible, víš, teďka jako před tebou, že tak vypadá jako, že... Ale není to zase tak hodnotíme to kladně samozřejmě. Je to krásný, sluší ti to opravdu moc. Ale my jsme chtěli narazit na to, že vlastně začíná jaro, i když to tak venku úplně nevypadá. A máme pro tebe takový dárek hned na úvod. Ano, takhle nebylo to úplně z naší hlavy, nebudeme kecat. Ale prý by se slušilo dát ženě květinu, tak tady děkuju. Máš od nás, děkuju, od celého očka. Já mám na stole doma takovýhle tulipánky. Ty už je máš? Já už mám, ale to nevadí, totiž já než dojdu domů, tak ty už budou. Proč tak tu vázu vrátit pak? Já jsem myslela, že to je jako bonus. To je všechno dohromady. Děkuju krásně. Sranda samozřejmě. Kam si to? Kamkoliv. Jinak my samozřejmě budeme mluvit o tom, co se kolem tebe děje, protože toho je určitě dost. Nejenom teda, co se týče alba, ale taky byl v plánu klip. Ano. Je to tak? Takže to taky rozebereme. Ještě včera ano. Koukali jsme na Facebook. A těšíme se, že to všechno prostě rozebereme. S tím teda, že můžete s Mončou taky chatovat, takže pokud máte nějaké všetečné otázky už na úvod, tak můžete. Ano, přes Očko TV, tam se prokliknete, tam je chat. No a my jsme za chviličku zpátky. Na Očku teď jdeme živě, koukáte se na Mixer Show, máme tady hosta, to je Monika Bagárová a teď jdeme samozřejmě na tebe vyzjistit taky pár informací, protože se toho teďka děje docela dost a to chceme právě rozebrat. No, protože my jsme čekali na videoklip nový, taky jsme původně jako si říkali, že to tady trošku jako propadem. A včera koukáme na tvůj Facebook a tam se objevilo, že nakonec teda ještě nebude. Tak se tě chcem zeptat, z jakého důvodu aspoň nějak. No, tak z technických důvodů samozřejmě. Chceme, aby to bylo dokonalý, takže tím, že já jsem perfekcionalista, tak jsme si řekli, že to ještě prostě z technických důvodů potřebujeme odložit. I já jsem z toho byla trošku překvapená a je mi to teda strašně líto, protože už jsem čekala, že zítra to vyjde a byla jsem strašně zvědavá na názory fanoušků, lidí, přátel, rodiny. No, ale budu si muset ještě počkat. A jak dlouho ještě? Dobu. Nevíš? Já radši nebudu střílet žádný datum. Určitě to nebude díl než 2 týdny, 100% ne. Tak to se vydrží. Ale když dobře, tak aj za týden. Pokud to bude díl jak 2 týdny, tak říkala Monča, že dá někomu z fanoušků svou čepici. Ano, jo? Nevím, kdo by o ní stál, ale... To vyšlo. Dobře, ta píseň teda bude offline. Ano. Jako tím nemyslíme, jako v jakém bude formátu nebo co se bude dít, jedině offline. A můžeme aspoň jako říct lidem, kteří třeba teď koukají a nevěděli, že teda chystáš novinku, co mají čekat? Tak je to v podstatě taková nová kapitola moje, řekla bych. Začala jsem, nebo oslovila jsem producenta Mikey Beats, který je podle mě jeden z top u nás. No a chtěla jsem prostě trošku modernější hudbu, chtěla jsem český text
A já myslím, že se mně podařilo úplně to nejlíp. Na novém albu je teda jediná písnička česky, tahle. Ona není na novém albu. Tato ne, ale jinak na albu je no jedna. To album je trošku jinak zaměřený stylově, protože jakoby já se snažím dělat takový, jako mám takový dvě linie. Jedna je taková ta víc umělecká, takový to R&B. Album je právě R&B soulový. Tam jsou covery, je to anglicky. Tahle ta věc je česky, protože často si fanoušci psali o to, že Moni, kdy budeš už konečně zpívat česky? Já říkám, OK, jdem do toho prostě. Chtějí to, čekají to ode mě, v podstatě dělám to i kvůli ním, takže jsem se rozhodla prostě něco udělat. Tato písnička jmenuje se sice Offline, ale je to česky a já myslím, že se to bude strašně líbit. A co třeba japonsky, protože zaslechli jsme cosi, že je tam jako domluvená spolupráce letitá snad i s japonským vydavatelstvím, říkám to dobře? No, plánujeme, už jsme vydali jeden song, který jsme točili ve Španělsku, ten vyšel v létě tuším. Ježiš, já už mám pojet, taky tuším. Jmenuje se Little Piece of Heaven. Ano, ano, ano. Točili jsme to ve Španělsku a produkce, hudba byla od rumunské produkce a psali to Američani. Já myslím, že Japonci. A vydavatelství jsou vydavatelství japonské. Máme třeba cigánu. No a já jsem cigánka z Brna, takže úplně je jako krásná kombinace. Na tebe Japonci přišli. To nám vysvětli, jak na tebe Japonci přišli. Nebo proč zrovna. Jak se oni dověděli, že tady máme cigánu. No. Takže tak, no takže šílený jako mix národností. A přišli na tebe, jak říkal brácha, jak teda? Nebo jak jste se k sobě? No přišli na mě tak, že já jsem byla v New Yorku. Jo, prosím tě. A koukala jsem zrovna na jeden eskimácký film. Ano. A z ničeho nic se objevil Japonec ve dveřích. V čínské restauraci. Kam tě pozval jeden Němec, který měl japonskou sestřenku a ta říká, já mám manažera. Ani nemůžu říct dáta. To je super, tak hlavně, že to dopadlo dobře, no. Takže pokud byste v rumunštině chtěli slyšet další song, tak si počkejte, bude brzy. Jo? Tak jo, my dáme SMS-ku, tak bude na Slovensku, aby toho nebylo málo. Zdraví Mixer Show, zahrajte prosím Eda Sheerana Perfect do Café Bar Live v Kysuckom Novom Městě. Ďakujem Vlastimil, jdeme na to. Mixer Show máme dál Moniku a musíme je se dar. Dostat. Je to dár, je to pro nás dar, svým způsobem to je taky pravda, co by jsme lhali, že ne. A musíme se taky optat ohledně Sasazu, protože se co si chystá s Egem? Ano, Ego vlastně jede svoji tour. Precedence tour, ano. No a já jsem jeho hostem ve vybraných městech. A už jsme byli v Brně, teďka vlastně je Sasazu v Praze a ještě v sobotu v Bratislavě. Takže zaspíváme vlastně náš společný duet. Kdyže to bude v Praze? Teď v pátek. No. Teďka v kolikátý? Já ani nevím, kolikátý je dneska. Zítra je 22, 23. Takže no, 23. 23. To bychom mohli dokázat spočítat. My jsme všichni výborní matematici. My jsme maturovali z matiky za jedna. Z češtiny jsme to měli všichni trošku horší, viď, Mončo? No a z tematiky spíš teda. No, z matiky? Za 4. No počkat, maturity. Maturity, no. To jsem ani nematurovala z matematiky. Radši, no my taky ne, právě. Hele, co vůbec Monika Bagárová takhle dělá ve volném čase? No, volný čas. Tak volný čas je pro mě vlastně i tak vlastně hudba, ale musím říct, že strašně ráda spím. A to je dobrý, protože se nám tady blíží jedna challenge, která bude o zpívání právě. Ale ona říkala spím. Spím, ne? Aha, já to zpívám právě, že nejradši zpívám. Protože se nám blíží taková challenge, kdy my tě tady položíme na gauč a hodinu budeš spát na čas. To je dobrý, ne? Hele, ne, ale ne. Jen tak mimochodem dneska je Mezinárodní den dobrého spánku. Opravdu, ale. Opravdu. Jako fakt? Jo, jo, jo. No. A poezie taky. Tak proč jsme tady? Proč jsme tady? Tak to je super, já dneska spím u svojí manažerky a tam se mi spí líp než doma. Je. Dokonce jenom v rychlosti jsem slyšel, že když spí chlap se ženskou, tak mu to... Počkej. Moment, spí vedle ženský, pozor, ať to nevizí nějak úchylně. Takže tomu chlapovi to normálně ubírá na inteligenci. Ono to zní možná divně, ale je to pravda, protože chlap podvědomě ví, že vedle něj je žena a tak úplně nespí tak, jak by spal, kdyby byl sám. Z několika různých důvodů, to vás určitě napadne. Naopak žena, té to zase na tom mozkovém pracování nabírá, protože ona se cítí víc bezpečí a může v klidu spinkat. A tohle řekli američtí vědci. Tak. Přesně, ne, japonský vědci. Japonský vědci. Jdeme na telefon, máme tam někoho, kdo čeká na písničku na přání, tak kdo tam? Halo? Ahoj. Ahoj, jak se jmenuješ a odkud z Japonska voláš? Já jsem Gáby a volám z Píště. Z Hřiště? Ano. Gabčo, tak pro koho budeme hrát a co?
Budeme hrát Rytí Oru, Sorry You. Ano. A bude to prostě jsme se poslouchají očku. Tak jo, tak se měj krásně, tady je muzika. Čau, čau. Ahoj. Děkuji, ahoj. Sledujete Mixer Show na Očku a teďka je tady challenge, kterou jsme slibovali společně s Monikou Balgárovou. Budeme zkoušet zpívat. Jestli... No my budeme zkoušet my zpívat. Budeme zkoušet, Monča umí. Monča, ale jmenuje se to vlastně Zaspívej, ne? Jsme tomu říkali. Zpívej. Nebo Zpívej. No prostě a jednoduše tady na obrazovce, kde jsou teď ty dva mladý ksichty, tak tam se objeví vždycky slovo a my ho musíme zakomponovat do nějakého textu písničky. Takže kdo si vzpomene na písničku, kde to slovo je obsažený, tak začne tleskne. Zpívat. Tleskne a zaspívá a má bod. Počítáme body, jo? Tak jdeme na to. Mončo, jsi ready? Jseš ready? Já jsem ready. Tak pojď si. Tak pojďme. Tak co tam je? Ano! Sanremo Junior. Together we can change dobře, the world. To není úplně fotka, kterou... Jsem anděl, co tě dostal na povel. Byl rychlejší. Chci no a co to je? Ano, dobře. Takže brácha má jeden minusový bod. Před, no, a jak dlouho musíme vlastně zpívat? To je jednou, stačí kousek, aby jsme poznali, takže že to je ta bod. Píseň. Má bod. V celou ne. To může být díl klidně, ale v našem chviličku. Celou ne, radši. A, super, dobrý. Tak jdeme dále, jo? Ty jo, my ne. Dobré ráno, milá, kde jsi celou noc byla? To jsou krásný to čistý tóny, ale... Stytka? Ty jsi taky stytka. Stypka? David Stypka. Já jsem s ním mluvil v Plzni na žebříku. No jo, ale Eva Farná a David Stypka. Stypka podle mě. Dobré ráno. Výborný, no, já jsem s ním mluvil. Byl takže máme bod. Monča trošku prohrává, to nevadí. No, já se obávám, kluci, že ty jsi, já vůbec nebudu. Ale ty jsi uvidíme, gentleman, jo? Víš, ty nás necháváš vyhrát jako dámy. Jdeme dál, jo? Pojďme dál. Máma, jsi moje máma, moje máma, Aleši, koukej, kterou já mám na deše rád. Monika zpívá vaši písničku, koukej, alo. Co mi dává, chuť se smá. Mončo, ty jsi netleskla. Ale tleskla, ale jenom tak jako... To nevadí, ne? Ona tleskla japonsky, to se tleská takhle. Já jsem, buďte dobrý. Já jsem dáma. Ne, buďte dobrý. Nesmí být kontakt kvůli bakteriím, to je japonsky. Takže máme každý po bodu, jdeme dál. Nandej mi na chvíli. No. Do břicha motýly. Ty jsi celý probolat. Co nandej? Jo, z režie mi říká, že jsem zaspíval blbě začátek. No a co? Jako? No, motýly. Mandraže motýly. A dej tam správný. Nandej na, tam správný na cpy, na šroubuj. Já nevím, pojďme dál. Nasaď mi na chvíli do břicha motýly. No. Ano, brácha má bod. My tak jsme teď z Monču trošku znevýhodně. Ještě Aneta Langerová. Jo. Křídla motýlí. Křídla motýlí. A ještě motýly, tak se jmenuje písnička od UDG, myslím, ne? Taky možná. Nebo jo, motýl. Ano, motýl. Jsem motýl, no. Nech mě tak. Jedem dál, takže brácha vede. Padám, padám, padám. To je Pavel Calta. Já jako jsem fakt? To taky měla v hlavě. Teďka nová. Já mám poslední, že si děláš srandu. Tak dobře, no. Tak ještě jdeme dál. Ty máš kolik bodů? Tři? Ne, dva, dva, jeden. Jo. My jsme gentlemani, vej? No, tak co tam máme? Teď to. Runway. Jsi moje runway. To je jediný, co z toho znám, a je to Ego s nějakým týpkem. Jo, ano. Ano, myslíš... A to se jmenuje runway, ne zrovna. Nebo jsi moje runway, můj nebo runway. Nebo jsi, jo. Ten... Sorry, brácho. Z Liberce, Ježíš Maria, Poli Garant. Ano, takže vyrovnáme. No. A nebylo teďka... to o těch zprávařích, jak zpívá Borihová. Jsi můj Ray, Ray. Ray, no, to, Ray. To asi ne, to není ono. Já to jsem zase netleskla? Jo, tleskla. Tleskla? Já myslím, že jo. Jdeme teďka, máme to vyrovnaný, jdeme teďka na poslední slovo. A kdo tam zaspívá, rozstřel. Kdo tam zaspívá nějaký song, tak ten vyhrál. Dva, dva. Mončo, snaž se, dva, dva, dva. My jsme hodní, víš co. Neukazuj na mě, bratře. Tak jdeme. No. Srdce, že jo. Srdce se nepomůže. Srdce. Nejsou nějaký Krištof nebo něco takového? Nějaký Krištof a srdce. Srdce má nebo něco takového. Jak to je? Jako srdce má. No, a vy mi teďka jakože se snažíte napovědět, nebo jako... nemůžeme vzpomenout. Jak to je, prostě písnička? Nevíme. Ne? Jak je to srdce má? Srdce má. No to já neznám to. Neznám to. Tak nakonec to zůstalo remízou. Já si myslím, že Monča to zabila úplně nejvíc. Krištof? Srdce? Krajčo? Neznám to.
Srdce mé proletí střepem, no. Ne, dobrý. Dobrý. Takže super. Vy jste jako mi chtěli chtěli jste nechtěli, mě nechtěli, ne, nechtěli, trošku, jsme fakt nevěděli. Trošku. Fakt se nevěděli. Fakt jsme nevěděli, že Kristof... Fakt jsme nevěděli, jak už to udělat, aby si vyhrála, no. Řeknete mi to po vysílání. Tak jo, my bychom normálně dali napřání někomu z diváku, ale protože si to s náma přežila, tak se odměnu zahrajeme něco, co si chtěla ty, tak do kamery můžeš někoho pozdravit a je to na tobě. Tak já zdravím všechny, co na nás koukají a vybrala jsem vám písničku Bruno Mars a Cardi B, aktuálně moje asi nejvíc oblíbená. Yes. Monča byla naprosto nadšená tady z výkonu pana zpěváka Bruno Marse, říkala, že byla i na koncertě. Ano, ano. Takže Bruno Mars je jeden z těch lidí, který máš ráda hudebně. Určitě. Teda a posloucháš. Na něm si teď jakože nejvíc cvičím, no. Jo? A to byl tak krásný zážitek, skvělý koncert, výborný. Je ještě někdo, na koho bys šla takhle ráda? Můj sen je zažít koncert Stevieho Wondera, ale obávám se, že se mu už asi nepodaří. On už moc nekoncertuje. Ale to je můj sen největší. Dobře, jdeme teďka na Facebookový téma, který jsme rozjeli na začátku v Mixer Show a tam tak nějak jakože označujete kamarády, co se smějou jako postižený lachtan. Popřípadě tam házíte fotky a za to jsme rádi. Jo, to děkujeme. No každopádně o tobě víme, že taky točíš videa, které jsou, jak to říct, zaměřené na kosmetiku, můžeme to říkat takhle? Jasně, určitě. Jo? No. A já jsem viděl jedno video s naší kolegyní Denisou, kde ona prostě jako něco jako nacvičuje a říká, ty jak udělat ten sexy pohled na to chlapa, ty bláho, a pak se najednou ta kamera jako zaměří na tebe a ty. Jo, hodíš tam úplně, že tam úplně rozpůlíš tu obrazovku. Je hrozně divný koukat se na bráku, jak to dělá. Já vím, já se omlouvám, já asi to úplně hodit neumím, ale nás by zajímalo, jestli třeba bys poradila ženským, jak to mají dělat s úsměvem, aby jako ten chlap opravdu jako zabral. Aby to nevypadalo jako postižený lachtan. Protože my si tak třeba s bráchou připadáme, že se tak velmi často smějem, takže... Já ne. Já si osobně myslím, že když je ta žena přirozená a i když vypadá jak ten postižený lachtan, tak se do toho ten chlap může zamilovat. Já si nemyslím, že by to mělo být velice jako nastavený a teď poradit každé ženské, jak to má dělat. Myslím, že ta přirozenost a ten moment danej, jako, jak se to řekne, že to prostě nějak vznikne, to překvapení, tak kouzlo okamžiku. Je vzácný. Kouzlo je to pravda, protože já, když jsem byl na základce, měli jsme tam paní kuchařku s knírkem a tady se usmála, když dávala svíčkou, tak jsem jí taky miloval. Ale byla přirozená, to je důležité. Byla přirozená nečekaně, bylo to úžasný, doteďka jí. Mám paměť. Doteďka máš divoký sny o paní kuchařce. No a nic. Její svíčkové, je to tak. Monča Bagárová je pořád na chatu, takže Očko TV, tam jsou stránky, nebo to jsou naše stránky, kde můžete právě s Mončou chatovat, tak se na cokoliv zeptejte. Pokud byste chtěli poradit třeba s úsměvem, tak vám třeba poradí. A my za chvilku budeme pokračovat dál i s tématem, i s muzikou na přání, i s Mončou. Je vyloženě žádoucí a taky velice slušné se taky hostům trošku šťourat v soukromí. Jo? Aby o tom dopředu ten člověk věděl, samozřejmě se s ním domluvit. Takže máme si budeme šťourat teďka. Moniku Bagárovou. Moni, není to vlastně tak úplně už soukromá věc, protože se ví, že máš přítele, který je teda sice mladší, ale znáte se odmala. Je to tak? A to bych jako zůstal. Jak je to možný, že má holka mladšího přítele? To nebývá úplně zvykem. Ne? Já ne. To třeba zažil. No, já nevím, tak jakože já to nějak moc jako nevnímám, ten věkový rozdíl. A vzhledem tomu, že David je taky muzikant a známe se úplně od malička, aha, tak nám to jako pěkně jako sedlo. A tam jsou nějaký asi 3 roky, ne? Nebo kolik rozdílu? 3. No. A on je teda ze Slovenska? Ano, z Komárna. Komárna, to je krásný název mimochodem. No. Mimochodem víte, že když komáři vám pijou krev, že to jsou samičky. A prej u toho na vás dokonce čůraj. Ne. Když vám pijou krev, fakt, to si jenom přečti. To jsem ani neměl říkat. No tak jenom, abys věděla. Tak, máme tu jaro, že jo, tak se už na to musíme... Už se to blíží, škoda, že nepijou tuk. No dobrý, tak no ale... On spím s otevřeným oknem, toto se líbí 2223 komáru. Jo, prosím tě, on je bubeník. Táta je taky bubeník, brácha je taky bubeník. Ne. Já nemám bráchu. Můj brácha, jenom abys věděla. Ty jsi bubeník. No jasně, no jako dřív, ale něco na tom bude teda. Přijdou ti bubeníci atraktivní? Ano. No tak to je jako náhoda. To je jo, náhoda. To se tak sešlo. Ale tím, že my jsme s Davidem spolu hráli vlastně v jazzové kapele, jsme byli malí, tak
tak vlastně, co jsem chtěla říct? Že je to náhoda, že hraje na bubny, že prostě je to tak nějak to. Ano, ano, tak si rozumíme vlastně, to jsem tím chtěla říct, že jsme vlastně na stejné vlně, on chápe moji práci, já jeho, oba dva cestujeme, prostě on je teď momentálně v LA, jasně. Já jsem v Praze tady s váma. Ano. Mně je strašně dobře teda. Nám taky. Super. A teďka toho mám jako pracovně dost. A je to fajn, je to super. A oni vlastně i s taťkou se podíleli na tom albu, ne? Nebo ne? David pomáhal, hodně nám tam pomohl, poradil, byl třeba se mnou ve studiu, pohlídal mě tam angličtinu a tak poradil, co a jak. Takže je to super a je super vědět samozřejmě názor muzikanta. A oni, když se vidí třeba s taťkem spolu, tak pořád dělají hudbu. Tak se zavřou do studia a prostě dělají hudbu. Takže tam máš takový sled bubeníků v tu chvíli, jo? Jo, jo. A jeho mladší brácha hraje na basovku? Jeho mladší brácha Aaron hraje na basu. Je mu 7 roku, velký talent. Takže, 7 letech, když ta basovka letech. To je... A už basu držel ve třech letech držel basu. No a David ho právě učí a pomáhá mu. Takže je to jeho motor. No. Společná teda ještě věc nebo něco, co spolupráce jako veřejná dohromady? S Davidem napsal jednu věc, kterou jsme společně udělali, jednu skladbu a to bychom chtěli vydat někdy na podzim. Mám to tak jako rozplánovaný a bude to ve spolupráci s Egem. A bude teda videoklip nějaký? Bude, určitě bude. Yes. Takže ho tam uvidíme společně s Egem. No Davida tam neuvidíte, ten určitě nebude chtít být v klipu, ale je vlastně producent skladby. Pracovní název se jmenuje Tluče bubeníček, Tluče na buben. Ne? My už máme oficiální název. Ale, a ten je dost možný, že se to ještě změní, protože já jsem ještě nedostala vlastně Egu v rap. A radši to nebudu ještě říkat. To zní dobře, ještě jsem nedostala Egufra. Ale až ho pošle. Já už to mám naspívané, stejně to budeme pravděpodobně dělat znovu, protože naspívala jsem si takový demíčko, pracovní verzi a člověk si to potom poslouchá a vždycky něco najde. Takže rozhodně to půjdu znova přespívat, chci to trošku v jiné, trošku tom potřebuji trošku víc tam toho něčeho z toho zpěvu. Možná, že zrovna ten den jsem měla takovou barvu hlasu, která se mě nelíbila. Takže to chci přespívat, no a každopádně s Egem jsem už mluvila, líbí se mu to a říkal, že na tom začne pracovat, no. Dobře, tak my si teďka dáme tvůj song, tvoji písničku Piece of Heaven a aby taky diváci věděli, koho tady máme, jakou velkou zpěvačku. Little Piece of Heaven. Little Piece of Heaven, to je ta vina, no. To byl for od bráchy, že jo? On to... Nečekadej, jdeme na to. No to si řekl totiž ty a on to zopakoval. Aha, takže na to můžu já. Dobrý. Little Piece of Heaven. Monika Bagárová tady u nás na očku ve studiu v Mixer Show a my bychom taky já chtěli... Já machra, že to znáte, trošku, název na jednu. My jsme taky chtěli trošku rozebrat Honzu Bendíka, protože vy jste spolu tam jako na tom Instagramu přidávali nějaký zajímavý fotky a tak dále. Tak co se děje? Nějaký plány. Tak děje se to, že jsme se vlastně po 9 letech rozhodli udělat společný duet. Jsme spolu byli vlastně v soutěži, pořád jsme si jako říkali, uděláme skladbu, nakonec je to tady. Zítra jdeme do studia natočit naši písničku, náš duet a kdy to vyjde? Promiň, no, ale promiň. Aha, jasně, no, tak takhle to začalo, my dva. To je fakt jako mazec. Nejlepší kámoši prostě. Fakt to, jako to, co jsme spolu zažili, celkově v Superstar po Superstar, prostě nádhera. To jsi je pořád sranda, on je pořád stejnej. Prostě srandista, milej, skromnej, skvělej kluk, výborný zpěvák. A to asi strašně toho vážím. My jsme tady Honzu několikrát měli a můžem potvrdit. A víte to, že jo? Je to tak. No, že nekecám. Nekecáš. Tak co tam máme dál teda? Ježíš, poprvé jsem asi měla mojito. Ano. Alkoholický, ano. Tady poprvé v životě asi. A vůbec ti to podle výrazu nechutná? Já nemám moc ráda alkohol, no. To je správně. Ale možná, že si dneska dám panáka na to, aby jsem se vyléčila, no něco mě obchází. Jo, jenom zdravotně samozřejmě. Zdravotně. Co tam ještě máme? No, další už nemáme, to je tak jenom, aby jsme tě vrátili trošku, aby jsme se vrátili do té minulosti, ale takže teda zítra jdete do studia, bude to společný duet a bude to česky, anglicky? No, to je to překvapení. My budeme dělat písničku romsky. Aha. Nebude to ale typický. Bude to velice zvláštní a japonský. Jiný. Ne. Bude to takový jako jiný. No. Možná, že hodně překvapivý pro fanoušky, ale je to strašně zajímavý. Teď jsi nás úplně nažavila, ale musíš nám jak nějak vysvětlit. Jak bych to řekla? Trošku takový,
No, no. Já jsem to teďka poslouchala po cestě, tu hudbu, kterou máme udělanou. Takhle, bude to určitě pravdivý příběh toho, jak dřív Rómové žili a jakými tradicemi se vlastně, jakých se drželi. Tohle bychom chtěli zachovat. Ale samozřejmě se to ještě může trošku jako poměnit, protože to stále konzultujeme a dneska večer se máme vidět a ještě probrat spoustu věcí kolem toho. Melodickou linku udělal Honzík, text psali moje dvě tety, taťkovi sestry a my jsme samozřejmě u toho byli a přihlíželi a řekli třeba, co bychom tam chtěli jinak a jak to trošku jako upravit a že tuto větu ne, ale jinou. No, takže pro mě to v podstatě bude druhý song, který vydám romsky. A těším se, že to pro mě zase bude trošku jako jiný směr a změna. A je tam cíl třeba dostat to do rádií, protože my, když jsme mluvili s Honzou poslední. On má cíl? Chtěl by. Jo, to nevím, ale Honza mi říkal, že naopak ty písničky, co třeba udělal, a když tam použil romštinu, tak on říkal, že jako se k tomu rádia úplně jako pozitivně nestaví, jako což je vlastně i škoda, ne? To je... Já vám to řeknu tak, mně to je úplně jedno, jestli to bude uhrát rádia. A já si myslím, že u nás v České republice rasismus je katastrofa. A to bude asi důvod, proč jako by to asi nechcou hrát, protože Honza má super písničky, to vidíme i na zhlédnutí na YouTube. A mně, kdyby někdo řekl z rádia, že no víš, kdyby to jako nebylo cigánsky, tak prostě hrajem, no tak asi ani nevím, jak bych na to reagovala. To je tak prostě snad se tohle strašný, to nestane, ale kdy se na to můžeme těšit teda? My tak pravděpodobně by to mohlo být, možná na konci dubna. To máš s těma datumy. No, právě. A tím, že to vlastně není úplně v mojí produkci, ale v jejich, tak já si myslím, že polovina dubna, možná konec dubna, určitě. Bude to strašně hezký. A jenom ten náboj bude takový jako svižnější nebo pomalejší? Aby jako... Já bych řekla, že to bude taková balada, velice dynamická. Jo, tak to zní... Velice dynamická balada, která má krásný jako vývoj, rozvoj. Jo, ono to začne nabírat. Po každé tam přijde nějaké jako překvapení. A když jsem to jako slyšela, tak... Okamžitě jsem nějakou si kůži. Tak super. Tak to se budeme těšit, protože Honzu máme rádi, takže by to mělo být super. Tebe já už máme taky rádi. Děkuju. Ještě ano. Když jsme Monču poznali aspoň trošku tady, tak musíme říct, že opravdu tak, jak jako se jeví přes kameru, tak je ještě milejší v reálu. To jenom musíme prozradit. Jo, děkuju, ale já umím být aj jako někdy protivná. Tak jo, tak pojďme na tu muziku. Dneska nebuď. Tak já bych zahrát tady Toukám. Ale děkuju moc. Prosím. Novější song, Ahoj očko, zahrajte prosím písničku od Bena Kristova a Marie Čírové. Padám. Děkuji, Lidka. Kamarádi, připravili jsme na vás taky takovou soutěž, protože Monča se chystá na super koncert s Egem Sasazu tento pátek. Ano. Bude tam ta pecka, budete spolu zpívat to Neřešme? Budeme, ano. Proto tam jdu hlavně. Dobrá. Ty, ale to má úplně brutální sledovanost, ne? Mám pocit. Myslím, že skoro 9 milionů. 9 milionů skoro. No. Z toho 8 milionů jsem viděl já. Jo. To ne, to pořád okolo. Skoro celá Česká republika to je naše, když to tak strašně to je, jako pozitivně lidi reagují, teďka v Brně to bylo jako super a zpívají si to jako s náma. Já jsem jako strašně ráda za tu spolupráci, mě Ego osedl strašně i lidsky a to je pro mě důležitý, strašně důležitý, abych nemohla spolupracovat s nikým, kdo pro mě není člověk. A on je, a je to skvělej člověk, skvělej táta, má skvělou rodinu, jako úplně super. Jo, my když jsme ho tady měli, tak jsme, víš co, nám se jako málo kdy stane, že bychom odcházeli z rozhovoru takový jako až jako, a ještě když je to chlap divně rozněžnělý, jo. Jo. A my jsme tady s ním mluvili a teď on se nás ptal, jak se máme a co čte. Bratě v triku. A co to řeknu česky, co čteš za knížku a tohleto a já úplně, ty počkej, Ego se mě ptá, jako, co já čtu. A to a normálně jsme se bavili tak a on byl hrozně se zajímal, byl takový hrozně jako vnímavý. My jsme fakt byli s tou úplně hotoví. A pak je pravda, že přijde někdo, kdo nemá třeba za sebou toho tolik a nebo ani nil, a působí tam. Jako už to nezvládá. Jsem na očku, víš. Jasně. No každopádně, kdo by chtěl vidět Egále hlavně i Monču teda při téhle písničce naživo v Sasazu v Praze teďka v pátek. Tak na našich stránkách je takový kvíz, který se týká právě Ega. Ano.
Takže Očko TV. TV, to je jasné. A určitě, kdo zná Ega, tak tam může prostě tím kvízem prolézt a pak vyhrát lísky na koncert do Sasazu. V pátek to bude. Je to tak. No a když už jsme nakousli tady tu muziku, ještě přišli, neriešme. Neriešme. Jinak ten text to psal kdo ještě, nevíš? Jako... Text psal Ego. No, protože to je tak ze života, že to je prostě mazec. A proto si to teď musíme dát. Ego, Ego to psal, ano. Se svou ženou. No, tak, tak to je to jasný. S Peťkou to dá, ano, no, přesně. Vida. A malej ano. Kejval, že dobrý. Ano. Malá? Malá, dvě holčičky mají. Holčičky má, tak jdem na to. My jsme zpátky, koukáte na Očko na Mixer Show, Monika Bagárová je tady pořád s náma a chtěli jsme se zeptat taky na tvou ségru. Ano, my jsme bratři, ty máš ségru a se ségrou je taky nějaký plán, tak jak to kolem ní vypadá? Tak moje ségra je skvělá, tancuje už několik let a zpívá. Zatím se tomu nevěnuje nějak profesionálně, tomu tanci teda bych řekla, že ano, tomu zpěvu úplně ne a studuje střední školu. Co to je? Hotelovka. Hotelovka, ano. No a chtěli bychom spolu udělat skladbu. Mm-hmm. Takže už ona jednu totiž napsala, ona ji udělala. Text i melodickou linku. Takže to je úplně skvělý. Melodickou linku? No melodii prostě. To jo, ale jako na počítači nebo ne, nahrála někde? Ne, to nahrála. Ona prostě slyší a hned to má. To je, je prostě skvělá, jako já musím pochválit. Takže aby plánujeme... tě v budoucnu nepřeválcovala třeba. Vůbec mi to nevadí. Nevadilo to přeji, to je sestra. Super. Jako. Ale my jsme si všimli, že ty jsi na tu rodinu, že to jsou tvoje velké lásky a že... Jo, je to tak. Jsi hodně do rodiny, to je dobře. Je to tak. A co se týče teda ségry, tak kdy se teda můžeme těšit na něco, co by jsme mohli slyšet, nebo půjde to jako veřejně taky slyšet, vidět? Půjde, určitě. Moc bychom chtěli tento rok. Hmm. Já těch plánů mám strašně moc. Zase ty datumy, viď? Potom je chceme. No, duet s Bendíkem, pak ještě jeden můj song s Egem plánuju. A teď ten aktuální, že jo, ještě? Tak aktuální, no a potom ještě se ségrou. No. Ještě tento rok to musí. A to ještě nevíš, že se s tebou chceme domluvit, že bychom taky něco u táboráku rádi s bráchou nahráli, jestli bychom přijela. Můžeme něco vymyslet. Mončo, koukneme taky na tvoje sociální sítě, konkrétně na Instagram, kde asi jsi hodně aktivní a asi i u tebe to funguje tak, že jsi víc na Instagramu než na Facebooku. Tak co tam máme? Ano, funguje. Poslední dobou to tak jako je, jak si to asi ta doba vyžádala. Třeba na té první fotce, když tak koukáme, tak tam bych tě nepoznal. Na ty druhý už jo, vy. Tak na ty první ne. Já takhle si totiž takhle myslím, z boku, úplně ne. Že strašně moc dělá styling, make-up a vlasy. Mazec. Na každý ty fotce jsem úplně jiná. No. Úplně jiná. A samozřejmě světlo. Světlo. Teď bych řekla, že trošku jsou tlustší, ne? Co? Taková jako... Ne? Prosím tě, jestli narážíš na ten článek, jak tě jednou vyfotili ve fast foodu a pak z toho dělají hroznou kauzu, tak to bych vůbec neřešil, taková blbost. To vůbec no, ne. Tak podíváme se bojím chodit normálně na další no, to se nedivím, tyjo. Člověk si dá jednou hranolky a už o něm píšou, že se zakulatil. Jak já dlouho... to znám, víš co. Ale u sebe to funguje. Jak dlouho trávíš takhle jako třeba přidáváním fotkama na Instagram? To mám období, kdy mě to jako ani moc nejde, že jsem třeba ani týden nic nedám. Pak mám období, kdy najednou prostě je toho víc a mám chuť přidávat. Mám to asi hodně o pocitech a podle toho, co prostě je novýho a co chci jako sdílet s těma lidma. A tak, no. No a Insta Stories? Insta Stories taky tam nedávám všecko úplně, ale takhle, když mám pracovní celý den, tak se s těma lidma o to jako podělím. Občas i něco ze soukromí, co se týká třeba mojí rodiny nebo přítela, ale to taky až tak extrémně ne. Fakt jako musím mít tu náladu a musím to cítit. Nemám to založené na tom, že každý den musím dát minimálně 20 Insta Stories, protože prostě bych byla na tom závislá a blázen. Ale samozřejmě, že nad tím jako přemýšlím a přemýšlím nad těma postama, co těm lidem chci říct, co jim chci sdělit, ale jako myslím si, že nejsem úplně maniak. My jsme si všimli, že tam sem tam jako míváš taky fotky a máš v dlani, co to je, králíček, zajíček, to má nějaký podtext. To není moje dlaň, tam hodně lidí si myslelo, že je to jako, že to je, já držím. Ne, já jsem to jako našla na internetu a mi to přišlo strašně rozkošný, tak jsem to tam dala. Přitom ty máš úplně jiný nechty, že? Ano. Kratší rozhodně. No, to je fakt jako... No a podívejte se na ty lajky. O, ty máš ale krásnýho králíčka. Skoro 16 000 lajků a mně to přišlo jako hrozně hezký, tuším, že jsem to dávala ráno.
takové jako, že se člověk probudí a vidí něco tak rozkošného, hned je hezčí pohled na ten svět, ne? Pěkný, pěkný. No, no krásný, krásný. A, to, a není to tvoje ruka teda? Není a někdo tam psal, že to jako vůbec není dobrý, když se takhle králíček jako veme od maminky, ale to nemuselo takhle vůbec být, protože já mám třeba známou paní kamarádku kosmetičku, která vlastně taky má takhle králíčky a taky si jenom na ně chovají. No. A pak je a nebo je to možná ruka maminky? To je taky ano, možný. Ano, maminky od zajíčka. Hele, ale je zajímavý, že i když teda tam nedáváš tak často fotky, jak říkáš, tak stejně tam máš kolik nějakých 254 tisíc? Tak to je málo, ne? Málo? Na to, že ne, víš co, jiní tam přidávají. Kolik máš? A už to mám třeba já mám 254. Tečku, plus tečka. Asi 3 tisíce. Já třeba mám 0. No. Tak ty nemáš vlastně. Já mám Facebook. Zavidím ti to, že jsi nezávislý na sociálních sítích. Jsem na Facebooku závislý, ale Instagram jsem zrušil, protože jsem furt dokola dělal, tak jsem si ušetřil půlku času. No, tak vidíš. No. Dobře. To lepší. Je to asi jo. Mončo, protože už nám nezbývá moc času, tak bychom ještě taky chtěli to celý shrnout, takže kdy lidi tě můžou vidět teďka v nejbližší době? Tak nejblíže určitě na tour EGA. Pátek se sazu u sobota Bratislava a zbytek termíny věci určitě se dozví na mých sociálních sítích. Mm-hmm. Dál teda připomeňme teda song offline a videoklip. Ten teda by se mohl plus minus objevit. Do 2 týdnů. Do 2 týdnů. Ale možná, jak říkala, by to mohlo být i za týden. Možná, ano. Pokud to bude na 2 týdny, tak už jsme tady neoficiálně prozradili. No, řešíme tam právě jednu velice složitou věc, na kterou je potřeba čas a kterou málo kdo umí. Co se týče klipu. Takže vidíme, jak moc bude ten člověk šikovnej a jak rychlej bude. Je to otázka času. No. To tatínek všechno je připravený a točili jsme to před 2 týdnama. Mm-hmm. Takže no. Docela rychle. Jako, ale jo, to bude, my tomu věříme, jinak budeš muset darovat čepici, prostě, když to bude na 2 týdny. Nevadí. Prostě. Jinak jsme taky se dozvěděli, že takhle, když začalo jaro, i když venku tady máme sníh, tak máš před sebou teda spoustu úkolů, natáčení a tak, ale ne úplně ten zdravotní stav tomu teďka odpovídá. Tak ti přejeme hlavně, aby ses uzdravila. Děkuju. To asi v pohodě. A plán teďka, to se taky občas ptáme, hned po Mixer Show je jaký u tebe? Jdu za kadeřníkem Míšem Zapomnělem. Chci pokecat. Takže to je první plán a druhý plán je, že se uvidím s Honzikem Bendíkem. A půjdete do lékárny, ne? No, já jsem mu právě dneska říkala, jestli by nebyl tak hodný a nedorazil k mojí manažerce, protože se necítím jako dobře. Říkal, že mi dá ještě vědět, protože on je někde na vystoupení v Ostravě, tak říkal, že mě dá vědět, no. Tak hlavně, abych zítra v tom studiu byla fit. No, jasně, to dobrý. Na mě trošku padá, možná, že to už dají na mě vidět. Ne, je to super, je to super. Jestli teda za náma vidíš toho růžového slona s křídlama, tak už je to trošku divný. Modrýho. Tak už bys mohla mít i horečku. Modrýho, no. No, Mončo, přejeme ti opravdu hodně štěstí. Jsme děkuju strašně moc rádi, že jsi tady byla. Byla jsi já úžasná za pozvání. Těšíme se moc na ten videoklip, který bude český, když jsme ne offline. A ať se daří. A v pátek teda v Sasazu s Egem Precedence Tour a bude tam i Monča Bagárová. Ano. Tak se mi krásně. Děkuju. Tak jo. Ahoj. A my se těšíme zase příští týden Mixer Show 15.05, pondělí, úterý, středa. Mějte se hezky. Ahoj. Pa, pa. Tady je odběr, tak na něj klikněte. Vemte myš nebo prostě ten palec a dej to. Tady ten odběr. Věnujte nám svůj mocný klik a pokud byste chtěli další videa, není nic jednoduššího, než se na ně podívat. Nejsou tam zprostěrny, fakt ne. Ne, nikdy. Mm-hmm.